No a máme půl čtvrtý, já si asi rovnou sednu do toho Karsu. Dám si teda nějakou RZ na trénink, abych se trošku přeorientoval, protože to se pojede s Rally 2. Asi dám toho Hyundai, s tím jsem jelo minule dobře. I mi na tom seděly ty setupy, no a tam pojedeme zase ty United Kingdom, ty RZ-ty jako Northumbria tam je, i tam ten Shepherd's Field a Sherwood Forest. Jo, já zkusím třeba tady jenom se rozjet na tom. Můžeme to potom rovnou zajet. Tam toho schválně cvaknu ještě, aby věděl, že jdu. Třeba se někdo přijde podívat. Tak, upraveno. Jdeme si zvyknout tady na tu R5 nebo teda Rally 2 vlastně jakoby, no, ale já vidím, že si dal Rally 3 bez SR, super, gratulace. Díky Stando, díky, hele, snažil jsem se, jakože byly tam nějaký krizovky, mohl bych to zajet i líp, ale zajel jsem to bez SR, což jako beru dneska jako úspěch, tím, že mi dneska není ani úplně jakoby 100% dobře. A je to tak, no. Jakoby ještě tam toho Jacka a tak jsem mohl tu grupu přede mnou jsem mohl ještě jako dotáhnout, ale nevyšlo to nakonec, no. Ale i tak nějaký bodík z toho snad jako padne. Ono to si myslím, že tady i hodně lidí jako popadá. Už tam bylo i těch SRek hodně, takže doufejme, že něco z toho bude. A teďko jdu zkusit právě ten Kars Dele Nordic. Dám si tady jenom na rozjezd nějakou RZ-tu, potrénuju tu Rally 2 3, a 2, vidíme. 1, je teď 140, krátká, pravá 6, krátká, levá 3, pravá 5, pravá 4, utáhne 1, levá 2, brod, Joni pravý Häkkinen, pracák, welcome, welcome. levá 2, 60, levá 3, utáhne, nezeš, 120. I'm just Krátká, trying pravá to 5, train a little 70, bit pravá 4, because utáhne, zavře, we vážně, did levá a 3, Rally bacha, 3 most, cup 70, before, levá 6, so přes I horizont, need to adjust a bit pravá 4, for the dlouhá, Rally 2 utáhne car, 2, and then levá 1, I will start šířky, the 200, championship.
And thank you, thank you. I'm not an alien, but for the fun. Přes horizont, krátká, pravá 4, vyjeté koleje, krátká, levá 3, levá 6, 80, levá 3, řízni, 60, levá 5, 180, drž se vlevo, přes horizont, 80, pravá 6, krátká, pravá 4, pravá 5, přes horizont, levá 4, zavře. Pravá 4, dlouhá, utáhne, zavře. Levá 3, poloviční, 70. Pravá 3, utáhne, poloviční, zavře. Levá 4, bacha, most, 60. Levá 4, utáhne, otevře, levá 6, utáhne, dlouhá. Drž se uprostřed, přes horizont, 120, krátká, levá 2, řízni, pravá 2, řízni, krátká, levá 3, pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 3, dlouhá. Wish I would send it in the champ, in the real champ, not in a training. Levá 4, dlouhá, utáhne, zavře, krátká, pravá 3, 60, bacha, most, 70. Krátká, pravá 3, levá 4, utáhne 2, přes horizont, zavře, pravá 6, řízni, levá 5, přes horizont, pravá 3, dlouhá, cíl. Nice. Let's go. No, kde pak to máme? Round one. Round 1, Karsdale Nordic Rally. Tak a začínáme tady na tý. Na tý anglický Rally of Champions. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 2, táhla, utáhne. Pravá 2, táhla, váže, pravá 2. Levá 2, táhla. Horizont, levá 2. Levá 2, 80. Levá 3, dlouhá, otevírá, váže, levá 4, utáhne, váže, krátká, pravá 3, váže, levá 1, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 1, váže, levá 2, levá 2, 80, levá 2, táhla, utáhne, pravá 2, táhla. Kdo pak mi to tu loupe perníček? Oh, Jack. Nechuk čpozenský časal strd se.
smile, smile, cheer, one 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 cheer, levá 3 otevírá, váže, levá 4, dlouhá, utáhne 3, váže, krátká, pravá 3, váže, levá 1, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 1, váže, levá 2, levá 2, yes, dokázali jsme to. Yes, dokázali jsme to. 4 vteřiny za Jackem. Ale dobrý, budu tam vidět jenom toho Jacka v tom rally 2. Asi to jiný s tím nejel. Jinak Falko, děkuju moc za podporu. Jo, to se tam propsali ty číry jedničky, jo, jasně, proto to dělalo. Takový bordel. Rally School Stage. A hlavně toho Jacka musíme nahnat trošku. Když on to jakoby nedojel, takže on bohužel nebude na konci, ale já se budu snažit to dojet. Dali, dali, čau, čau, star. Niko, thank you, thank you. I'll try my best. My what is it? No, tyva, teď jsem zapomněl, jak se řekne cíl. My target in all stages is to beat Jack Jack. That's all that matters. 3, 2, 1, 80. Levá 2, pravá 2, 80. Brod, levá 4. Pravá 3, utáhne, táhla, 70. Pravá 4, utáhne, krátká, levá 5, řízni, 50, pravá 6, levá 2, dlouhá, 60. Horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne, 80. Levá 2, 100. Levá 6, přes horizont, 100, pravá 2, řízni, 100, pravá 3, dlouhá, krátká, levá 3, pravá 3, brod, brod, levá 3, pravá 3, dlouhá, levá 3, utáhne, dlouhá, dlouhá, 80, pravá 2, levá 2, brod, pravá 2, je, přežili jsme to. Vteřina. And my target was to survive, yeah. It's my target a lot of the times. Let's see if I can make it today. Not bad. Middle.
Northumbria. A už to bude horší. Už je trošku jiná FRZ. Yeah, I know he crashed in the round 9 or 8, I think. So yeah, but I'm always happy when I see myself before him in every stage. Tři, dva, jedna, jeď. Rovně 450. Přes horizont 160. Pravá 3, špatný profil, levá 3, dlouhá, utáhne. Přes horizont, pravá 2. Levá 3, neřeš, utáhne. Pravá 1, stop. Levá 3, utáhne. Levá 2, řízni, pravá 1, dlouhá, váže přes horizont. Levá 3, dlouhá, utáhne. Pravá 2, venku pozor. Levá 3, utáhne, poloviční, pravá 4, dlouhá. Levá 3, pravá 4, pravá 5, dlouhá. Přes horizont, levá 3, utáhne, poloviční, pravá 2. Pravá 2, profil. Pravá 2, utáhne, levá 5. Levá 3. Přes horizont, levá 4. Pravá 1, neřeš. Pravá 3, klikaté, stop. Levá 3, rozšíří. Přes horizont. Pravá 4, dlouhá. Levá 2, utáhne. Pravá 2. Rovně 600. Opatrně. Pravý vracák rozšíří. Levá 2, řízni, pravá 3, řízni, levá 4, most, pravá 2, levá 3, dlouhá, utáhne. Klikaté. Pravá 3, špatný profil, neřeš. Levá 2, neřeš, pravá 4. Levá 2, pravá 1, levá 3. Most. Levá 3, utáhne, pravá 2, neřeš. Pravá 3, rozšíří, most. Levá 3, utáhne, pravá 1. Levá 5, levá 3. Pravá 2, neřeš. Levá 4, most. Levá 2, utáhne, 80. Pravý mírný vracák, dlouhá, pozdě, levá mírná, levá 4, 140, pravá mírná, levá 5, dlouhá,
Pravá 4, Nezeš. Pravá 2. Pravá 1, Nezeš. Levá 3. Pravá 5. Levá 3, dlouhá 70. Pravá 3, drž se vlevo. Levá 5, dlouhá. Levá 6, most. Levá 3, utáhne. Pravá 1, pozdě, klikaté, stop. Levá 5, klikaté, 180. Pravá 2, most. Levá 4, stop. Pravá 5, dlouhá. Levá 5, levá 2, pravá 1, rozšíří. Levá 1, pravá 5. Levá 4, utáhne 2, pravá 1. Levá 5, 60. Levá 2, pravá 1, poloviční. Levá 2, dlouhá, táhlá. Pravá 1, utáhne. Levá 1, pravá 4. Levá 3, řízni, 50, pravá 4, dlouhá. Cíl, přiště yes. Do tempo. Yes, survive, oh. Just a half a second. Nice. Jak pokračují přípravy na TTR Champions GT3, nemám poslední dobou přehled. Hele, už jsem zajezdil licenci na Ačko, takže vlastně jako dobře. Hodně jsem si o víkendu vlastně vozkoušel tu Le Mans. A uvidíme no, uvidíme co přinese šampík. Ale Niko, tady je Niko, jsem před Niko. Shepherd Shield. Jo. Oh, it's only one leg. Nice. I'm learning almost at 12 months of RBR. Well, it's same as me. I'm also still learning. We started around a year ago driving a community rally, and it was a huge boom. A lot of people in our community drives with us, so it's great. Got addicted since then. 3, 2, 1, jeď. 140. Krátká, pravá 6, krátká, levá 3, pravá 5. Pravá 4, utáhne 1. Levá 2. Brod. Pravý vracák. Levá 2, 60. Levá 3, utáhne, Nezeš, 120. Krátká, pravá 5, 70. Pravá 4, utáhne, zavře, váže. Levá 3, bacha, most, 70. Levá 6, přes horizont. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Levá 1, řízni, 200. Drž se uprostřed, přes horizont, pravá 5, dlouhá,
pravá 1, 50, levá 2, most, 60. Přes horizont, krátká, pravá 4, vyjeté koleje, krátká, levá 3, levá 6, 80. Levá 3, řízní, 60. Levá 5, 180. Drž se vlevo, přes horizont, 80, pravá 6, krátká, pravá 4, pravá 5, přes horizont, levá 4, zavře, pravá 4, dlouhá, utáhne, zavře, levá 3, poloviční, 70, pravá 3, utáhne, poloviční, zavře, levá 4, bacha, most, 60, levá 4, utáhne, otevře, levá 6, utáhne, dlouhá. Drž se uprostřed, přes horizont, 120, krátká, levá 2, řízní, pravá 2, řízní, krátká, levá 3. Pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 3, dlouhá. Levá 4, dlouhá, utáhne, zavře, krátká, pravá 3, 60, bacha, most, 70, krátká, pravá 3, levá 4, utáhne 2, přes horizont, zavře, pravá 6, řízní, levá 5, přes horizont, pravá 3, dlouhá, yes, dokázali jsme to, a pak, že to nejde. Ten Jack mě tam teda to nakládá. Jakože vždycky pár vteřin přede mnou. Oh, Australia, nice. We are Czech Republic, so it's very, very far. And thanks for the follow, man. Not good, but alive. Letěl jako blázen. Jakože já teďko třeba jsem taky jel si myslím docela na hraně, jako jak můžu jet s tímhletím. Ale jakože Jack mi stejně naložil jako 3 vteřiny, no. To tady vypadá gravel, a tady tarmak. Jasně, takže pojedu tady ten tarmak potom na gravelových gumách. Sherwood, Sheridanhead, Shepherd. OK. Let's go. Tři, dva, jedna, jeď. 80, levá 2, pravá 2, 80, brod, levá 4, pravá 3, utáhne, dáhla, 70, pravá 4, utáhne, krátká, levá 5, řízní, 50, pravá 6, levá 2, dlouhá, 60, horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne, 80, levá 2, 100. Levá 6, přes horizont, 100. Pravá 2, řízní, 100. Pravá 3, dlouhá, krátká, levá 3, pravá 3. Brod, levá 3, pravá 3, dlouhá, levá 3, utáhne, dlouhá, 80, pravá 2, levá 2,
Brod. Pravá 2. Je, přežili jsme to. Zase, vole. Oh. He's just faster. Jack mě štve. On s ním fakt jel, jak když to ukrad. Northumbria. Shortenhead twice, ok. I'm curious too. Well, let's see first if I get there. Jedna, jeď. Rovně, 450. Přes horizont, 160. Pravá 3, špatný profil. Levá 3, dlouhá, utáhne. Přes horizont, pravá 2. Levá 3, neřeš, utáhne. Pravá 1, 100. Levá 3, utáhne. Levá 2, řízni. Pravá 1, dlouhá, váže přes horizont. Oh, too much. Levá 3, dlouhá, utáhne. Pravá 2, venku pozor. Levá 3, utáhne, poloviční, pravá 4, dlouhá. Levá 3, pravá 4, pravá 5, dlouhá. Přes horizont, levá 3, utáhne, poloviční, pravá 2. Pravá 2, profil. Pravá 2, utáhne, levá 5. Levá 3, přes horizont, levá 4. Pravá 1, neřeš. Pravá 3, klikaté, 100. Levá 3, rozšíří, přes horizont. Pravá 4, dlouhá. Levá 2, utáhne. Pravá 2, rovně, 600. Opatrně. Pravý vracák, rozšíří. Levá 2, řízni, pravá 3, řízni, levá 4, most, pravá 2, levá 3, dlouhá, utáhne, klikaté. Pravá 3, špatný profil, neřeš. Levá 2, neřeš, pravá 4, levá 2. Pravá 1, levá 3, most. Levá 3, utáhne, pravá 2, neřeš. Pravá 3, rozšíří, most. Levá 3, utáhne, pravá 1. Levá 5, levá 3. Pravá 2, neřeš.
Levá 4, most. Levá 2, utáhne 80. Pravý mírný vracák. Dlouhá, pozdě. Levá mírná. Levá 4, 140. Pravá mírná, levá mírná, levá 5, dlouhá, pravá 4, nezeš, pravá 2, pravá 1, nezeš, levá 3, pravá 5, levá 3, dlouhá, 70. Pravá 3, drž se vlevo. Levá 5, dlouhá. Levá 6, most. Levá 3, utáhne. Oh, close. Pravá 1, pozdě, klikaté, stop. Levá 5, klikaté, 180. Pravá 2, most. Levá 4, 100. Pravá 5, dlouhá. Levá 5. Levá 2. Pravá 1, rozšíří. Levá 1, pravá 5. Levá 4, utáhne 2, pravá 1. Levá 5, 60. Levá 2, pravá 1, poloviční. Levá 2, dlouhá, táhlá. Pravá 1, utáhne. Levá 1. Pravá 4. Levá 3. Řízni. 50. Pravá 4. Dlouhá. Cíl. Nice. Still alive. Still alive. Pořád žiju. Ale ten Jack, tyjo, on to fakt ukrad. Jack is insane. It's a pity he got the super rally. Oh, gravel tarmac mix. Just careful. 2, 1, ječečeč. Levá 2, táhlá, utáhne. Pravá 2, táhlá, váže. Pravá 2. Levá 2, táhlá. Horizont. Levá 2. Levá 2, 80. Levá 3, dlouhá, otevírá, váže, levá 4, utáhne, váže, krátká, pravá 3, váže, levá 1, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 1, váže, levá 2,
Levá 2, 80. Nope. Levá 2, táhla. Utáhne, pravá 2, táhla. Levá 2, táhla. Horizont, levá 2. Levá 2, 100. Levá 3, otevírá, váže. Levá 4, dlouhá, utáhne 3, váže. Krátká, pravá 3, váže. Levá 1, pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Levá 1. Váže, levá 2. Levá 2. Cíl, příště trochu tempo. It's just better than me today. We usually fight each other. We are really close. Sometimes we hit the same tree or the same rock. But today, Jack's times are really better. Really, two car handles well in my Volkswagen. I was living on the handbrake for that state. Oh, well, we had a discussion about it today on our Discord. Probably it's a setup matter. I don't know. I'm not very technical in this, but. Some people who know better say the two classes are almost the same. It's mostly in the setup, probably. Yeah, default setup. Yeah, they said the default setups are not very good in R5 class. You don't need to use the handbrake, but it's fun. Sherwood Forest. No, tak na to se těším. Na to se těším, tu mám rád. Let's go. Well, this is one of my favorite stages, but sometimes it's very easy to crash here. Sometimes a lock in the corner might crash you very, very easily. So let's try. 3, 2, 1, jeď. Levá 5, pravá 4, nezeš, stop. Pravá 3, utáhne, levá mírná, 50. Přes horizont, pravá 4, levá 4.
pravá 5, dlouhá 80, levá 3, utáhne, pravá 5, levá 2, 100, kope. Oh. And we're done. Oh, I didn't expect this. Oh, no? Still runs? Oh, it doesn't. It just starts and does nothing. Nope. Go! Vazíme, vazíme! Gears are broke, probably. Well, it's the end. I'm sorry. Well, this is the place where I wouldn't expect it. But that's rally. It is how it is. But the engine is still running. Come on. Just Mr. Co-driver, just go out. Push me a little bit. No. Oh, well. We have to do this. Spectators are so lazy sometimes, yeah. Okay. What now? Maybe next round. I didn't even get to the Sheridan head. So we can't compare our times. But that's it. We might try something else, like we have Sim Rally Masters or Guards. Teďka úplně to. Přišel na mezinárodní stream asi. Sheridan Head for fun. Well, let's go. Hot lap, yeah. Okay. Might try some hot lap Sheridan Head. As you wish. We'll see what I miss. 3, 2, 1, jeď. Levá 5, dlouhá, pravá 6, 60, levá 5, 80, levá 3, zavře, váže, pravá 3, poloviční, levá 4, hodně dlouhá. Konec utáhne, pravá 5, utáhne,
pravá 6, přes horizont 80, brzda, levá 2, 50, pravá 6, přes horizont. Pravá 4, dlouhá, stop. Krátká, pravá 6, 50, levá 6, přes horizont, do dělíku. Váže, levá 5, utáhne, pravá 4, zavře. Váže, krátká, levá 4, 50, pravá 4, přes horizont, do dělíku. Levá 5, přes horizont, 200, krátká, levá 4, zavře. Váže, pravá 4, neřeš, přes horizont, levá 5, 70, pravá 5, dlouhá, utáhne, váže přes horizont, 60, pravá 3, 120, pravá 6, levá 4, zavře, 120, opatrně, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zavře, váže, pravá 2, řízni, levá 2, táhlá, 200, skok, 180, levá 2, levá 6, oh, I misheard. Well, once again. Dva, jedna, jeď. Levá 5, dlouhá, pravá 6, 60, levá 5, 80, levá 3, zavře, váže, pravá 3, poloviční, levá 4, hodně dlouhá. Konec, utáhne, pravá 5, utáhne, pravá 6, přes horizont, 80, brzda, levá 2, 50, pravá 6, přes horizont. Oh no, no. OK. Yeah, I got distracted. Try to turn right. 3, 2, 1, jeď. Levá 5, dlouhá, pravá 6. If you know me, you know that's just my normal behavior. Levá 3, zavře, váže. Left or right, all the same for me. Levá 4, hodně dlouhá. Oh my. The first run was the best. Now I'm just maybe pushing too hard. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 5, dlouhá. Pravá 6, 60, levá 5, 80, levá 3, zavře, váže, pravá 3, poloviční, levá 4, hodně dlouhá. Konec, utáhne, pravá 5, utáhne, pravá 6, přes horizont, 80, brzda, levá 2, 50, pravá 6, přes horizont. Pravá 4, dlouhá, stop. Krátká, pravá 6, 50, levá 6, přes horizont, do dělíku. Váže, levá 5, utáhne, pravá 4, zavře. Váže, krátká, levá 4, 50, pravá 4, přes horizont, do dělíku. Levá 5, přes horizont, 200, krátká, levá 4, zavře. Váže, pravá 4, neřeš, přes horizont. Levá 5, 70, pravá 5, dlouhá, utáhne, váže přes horizont, 60,
Pravá 3, 120. Pravá 6. Levá 4, zavře, 120. Opatrně. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, zavře, váže. Pravá 2, řízní. Levá 2, táhlá, 200. Slow. Skok, 180. Levá 2. Levá 6. Pravá 4. Dlouhá, přes horizont. Konec utáhne, 80. Přes horizont. Levá 4. Vyjeté koleje, opatrně. Levá 5. Dlouhá, 150. Přes horizont, 120. Pravá 2, 50. Levá 5. Levá 5. Pravá 6, 140. Pravá 6, přes horizont, 140. Levá 4, přes horizont, 60, pravá 6. Krátká, levá 3, řízní, pravá 3, dlouhá, přes horizont, 200. Levá 5, utáhne, hodně dlouhá, potom neřeš. Váže přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne, přes horizont, 180. Bacha, bacha, přes horizont, 140, pravá 2, 80. Kope, pravá 6, dlouhá, utáhne, přes horizont, 60, horizont, levá 4, 100. Přes horizont, pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 3, 70. Levá 4, poloviční, přes horizont, 80. Brod, pravá 2, přes horizont. Yes, dokázali jsme to. A pak, že to nejde. 3.50. What was your time? I was just on a walk in a forest. Proč se potom brodu vždycky kouří auta? Já nevím. Asi jak to, jak je vedro, tak se vypařuje ta voda, co ti zůstala na kapotě, nebo já nevím. Nic. Ale zkusíme něco dalšího. Well, it was Sheridan Head. And now... What if I try Simrally Masters? So, maybe one two legs? If I'm lucky. Oh, stop. Oh, it's a gravel tarmac mix. Nice. And wet. Very nice, beautiful. Oh, snow.
Yes, you can post as long as it's safe, you can post. I don't have a problem with it. Well, let's try Sim Rally Masters. And what car should I choose? Someone was trying to get me into the BMW. I'm not sure if I can handle it. Not this one. Or I can make Audi 200. I like to drive Subaru, but it's not ranked in a group. Subaru, let's go. Okay. I'm not winning any points anyway, so the Subaru is just ranked in the overall rankings, but not in a group rankings. But I never got any points, so it doesn't matter. Gravel. Tarmac. Gravel. Mac. Well, wish me luck. This finish is insane. Tak. Vyhnul jsem se tomu prvnímu na začátku, jak ho trefil Jack. Musím si zvyknout, že to Subaru není úplně jako R5. I need to adjust myself to Subaru that it's not R5 or Rally 2 car. Panov. To bude hezký. Let's go. Tři, dva, jedna, jeď. 140. Pravá 5, 140.
1 na Šotolinu, přistav. Bacha, přes horizont, pravá 2, 160. Pravá 3, na Šotolinu, levá 3, neřeš, drž se vpravo. Levá 5, váže, levá 1, 400. Retarder vprava, 250. Přes horizont, 80. Rovně, 200, opatrně. Levý vracák, neřeš, na Šotolinu, 50, pravá 2, neřeš, 70. Levá 2, 120. Přes horizont, pravá 2, neřeš, 180. Pravá 2, přijízdí, krátká, levá 5. Stísněná, tunel, levá 3, 250. Levý vracák. Oh, thank you for watching, Nico. Have a nice day or night. Maybe see you next round. Almost 1 a.m. Well, time to sleep. Well, good night. Thank you. Oh no. Kačice, ne, to nechceš prostě. Tři, dva, jedna. Leaderboard. No. Maybe someday. Not today. I hate this. Zleva 70, pravá 2, 50. Levá kosa, váže, pravá 2, 40. Levá 2, neřeš, stísněná, váže, retarder zleva. Levá 2. No. Krátká, pravá 3, váže, levá kosa, pravá 2, 40. Pravá 2, velké hrboly, 50. Pravá 3, levá kosa, poloviční. Váže, pravá 2, 30. Na výjezdu, pravá 2, neřeš, gumy na vnitřku. Levá 2, váže, krátká, pravá 3, 30, pravá 2, neřeš, gumy na vnitřku.
levá 2, váže, krátká, pravá 3, 30, donut zleva, utyčky, pravá 3 plus, pravá 2. Oh. Donut zleva, utyčky, pravá 3 plus, pravá 2, pravá 5, neřeš, 30. Nesnáším tuhle RZ-tu. Levá 2, krátká, pravá 3, neřeš. Levá 2, venku pozor, 50. Levá 2, kope, pravá 2, 80. Pravá kosa, 40. Levá 2, váže, levá 2, neřeš, 70. Pravá 2, váže, pravá 2, neřeš, 60. Pravá 4, levá 2, váže, levá 2, 40. Klikaté, 30, pravá 2, levá 2, 150. Levý vracák, neřeš, 40. Pravá 2, neřeš, kope, gumy na vnížku, 150. Levá kosa, neřeš, venku pozor, 30, pravá 2, gumy na vnížku. Tak to je dobrý. Well, that's it for today. Máme toho dost dneska už asi. No nic, ale dáme nějaký rejdík někomu. Zítra možná, ne zítra ne, zítra jdu do práce. A třeba v pondělí bych mohl zkusit zase aspoň třeba ten Guards. No. Remko, dejme tomu, třeba můžu pak dojet, ale to už je zkažený. A se vás zkusím ten Garcik. Parents. There's only one channel. Tak jo, tak díky všem. Thank you for watching and have a nice day.